Gottwald se narodil 23. listopadu 1896 v Dědicích na Vyškovsku. Rodný dům, který bude později vykazován jako místo, kde Kléma přišel na svět, byl dílem komunistické propagandy. Jisté je, že se narodil coby nemanželský a tento fakt byl v téhle době přitěžující okolností. Matka ho dala na vychování k příbuzným a Gottwald se později vyučí truhlářem ve Vídni. Často se tady stával terčem posměchu pro svoji nedokonalou němčinu a někde tady se může počítat počátek jeho zatvrzelosti. Gottwald se učí ve Vídni, je terčem posměchu a toho ještě více zatvrdí. Nakonec se vyučí truhlářem a krátce pracuje jako stolař. V roce 1915 narukuje a účastní se bojů první světové války. Z CAK armády dezertoval a skrývá se na Moravě. Po válce vstoupil do československé armády. V ní bojuje proti maďarským bolševikům na jihu Slovenska, ale tento fakt musel být později pochopitelně zamlčen. Někde v téhle době, na sklonku desátých let 20. století, se poznává s osudovou ženou svého života, Marií Holubovou, která si později bude říkat Marta, nedoučenou číšnicí, která se živí jako profesionální společnice. Románek však nezůstane bez následků. Společné dítě legitimizuje Gottwald až mnohem později. Ve 20. letech vstupuje do komunistické strany Československa. Výrazným rokem je pak rok 1929, kdy se ujímá vedení strany a rovněž se stává poslancem Národního shromáždění. My jsme stranou československého proletariátu. A my se chodíme do Moskvy učit. A víte co? My se chodíme do Moskvy od ruských bolševiků učit. My se od nich chodíme učit, jak vám zachroutit krk. V roce 1934 kandiduje proti Masarykovi na prezidentský úřad. Komunisté zneuctí volbu hesly ne Masaryk, ale Lenin a Gottwald se změněnou vizáží raději prchá do Moskvy. Poté, co Československo uzavře smlouvu se Sovětským svazem a komunisté podpoří volbu Edvarda Beneše za nového prezidenta, vrací se Gottwald do vlasti. Během Mnichova pak stojí na pozicích obrany republiky. V roce 1939 uzavírá Stalin prostřednictvím svého ministra Molotova pakt o neútočení s Německem. Gottwald, který utekl do Moskvy, je tak nezáviděníhodné situace. Bolševici spolupracují s nacisty. Vše změní až operace Barbarossa, kdy Hitler napadá Sovětský svaz a ten se tak vrací do protihitlerovské koalice. Během moskevského pobytu Gottwalda stihne silný infarkt a mimo toho trápí další zdravotní neduhy. Jeho neléčená syfilída si už za pár let vybere svoji daň. V květnu 1945 se nicméně navrací jako vítěz, je náměstkem předsedy vlády a o rok později se stává ministerským předsedou. V únoru 1948 provede komunistický puč a v červnu 1948 se stává prezidentem. Na Hradě se postupně stahuje do sebe, hledá únik před tehdejší mrazivou realitou. Je plně zodpovědný za nezákonnosti, které na přelomu 40. a 50. let v Československu probíhaly. Na popraviště pošle i svého kamaráda Rudolfa Slánského. Aby tomu všemu unikl, pil víc. Už v roce 1947 jsou mu diagnostikovány 2 roky života. Gottwald bude žít ještě dalších 6. Osudným se mu stane let do Moskvy v březnu 1953. 5. března umírá Stalin a Gottwald 3 dny na to sedí v letadle směr Moskva. Je nemyslitelné, aby se se svým tyranem nerozloučil osobně. Má výdut na srdeční aortě a měl se tak maximálně vyvarovat jakýchkoliv změn tlaku. Jet vlakem však odmítne. Sledujete poslední filmové záběry živého Klementa Gottwalda. Na zpáteční cestě leží a spí. Probouzí se teprve před Kolínem a stěžuje si na bolest v rameni. Do Prahy přilétá 11. března odpoledne. Necítí se dobře. Druhý den je prohlédnut pediatrem Jaroslavem Procházkou, který je zrovna na prohlídce Gottwaldových vnoučat. Jsou povoláni přední odborníci z Prahy, ale i z Moskvy. Vyšetřením je prokázáno, že výdut na aortě praskla a krev se rozlévala do hrudního koše.
Byla provedena odlehčující punkce, po které se pacientovi nakrátko ulevilo. Vypil doušek piva, dále jen bujon a jablečné pyré. Pak usíná, stav je však vážný. 14. března kolem 8:45 ráno dochází ke krizi. Ztráta vědomí, ochabuje ústřední nervstvo, krevní objev i dýchání jsou nutné uměle udržovat. V 11 hodin agonie končí. Gottwald umírá. Jeho nabalzamovaná mrtvola skončí v památníku na Vítkově. V roce 1962 je jeho tělo zpopelněno. Po roce 1990 pak ostatky skončí v hromadném hrobě pro vysloužilé ikony minulého režimu v Praze na Olšanech.